Takže hodin je pátek, kdy se bude tady další video z cyklu 365 dní. A jako každý pátek, ani to bude znovu také zpravodajské. Máme tu dvě zajímavé novinky od Google a od Facebooku. Takže pojďme pěkně na to. Bitcoin už přebíhat nebudeme, ten jsme přebrali minule. Takže čo mám pro nás nové Facebook? Jsou to dvě novinky. Jedna je menej veselá. Facebook se totiž rozhodl zrušit Facebook Messenger pro Windows. A od 3. marca, myslím si, už cez tento protokol nezačetujete. Smola. Služba končí. Druhá zpráva je trošku pozitivnější. Facebook dovolil konečně editovat příspěvky aj administrátorům stránok, čo je super, protože keď se preklopte administrátor stránok, v statuse nemá možnost ho nějak opravit oproti klasickým používateľom. Od teraz se to už pomaly zapíná na každé stránke a není problém editovat příspěvok, jak se nebude administrátor a aspoň tak nevidí za idiota. Super věc zo stránky Facebooku, konečně to spravili. Mimochodom, toto malo být podle mě od začátku této funkce přímo integrované. No ale to už necháme na nich, proč to takto robia. Dvě novinky tu máme od Google. Dnes Google spustil, teda v týdňoch z Google spustil nové lokality v Stredu na Slovensku. Okrem toho, že je tam nějakých 40 nových miest, jsou tam hady, múzea a dokonce jaskyně. Máme jsme len tretia krajina na světě, kde takéto něco Google fotí, teda kde fotí jaskyně. Nevím, Google nás má toto evidentně velmi rád. Další zpráva hovorí o tom, že Google redesignoval Messenger, pardon, ne Messenger, Google Hangouts pre iOS, respektive iOS 7. Zjednotil tak design a podobom dokonce uvedol údajně volání picture in picture a takisto umožnil poslání video zpráv dlhší než 10 sekund. Super novinky, Google nás poslám, čo se celkom těší. Ještě by Google mohlo spustit u nás Google Play Music a bylo by to myslím kompletné. Dobře přátelé, toľko dneska za spravodajského 365 dní a já se s vámi těším. Dovidenia opět v sobotu. Ahojte.